Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a je to nová série. A bude to nová série a bude to Ask Honey. Takže dneska to bude vánoční Ask. Takže já vždycky dělám první díly vánoční, protože mě to baví. První díl fanmailu byl vánoční, takže i první díl Asku bude vánoční, jo. Takže jdeme na první otázku. První otázka je tvůj oblíbený vánoční film. Takže můj oblíbený vánoční film je asi, jo, Láska nebeská. Druhá otázka je, co se ti líbí na Vánocích? Tak mně se na nich líbí taková ta atmosféra, tak prostě. Je to prostě hezký. Takže nejhezčí moment Vánoc, jakože další otázka. A to bylo asi já ve druhé třídě, když jsem byl, tak já jsem si psal Ježíškovi mobil a on mě přinesl takový zrovna úplně, co jsem chtěl. Nebo on mě přinesl, no. A úplně takový ten, co jsem chtěl, a to bylo fakt super. Další otázka je, jak pro tebe, jak u tebe probíhá celý štědrý den, jakože, takže to bude asi, prostě vzbudím se, já se vždycky budím co nejdýle, nebo co nejdřív, protože buď co nejdřív, že se těším na stromeček, a nebo co nejdýl, protože zase jsem hrozně nedočkavej, že jo, na večer, ale prostě mě to vždycky strašně pomaličku utíká. Vždycky ty jo, úplně od rána do večera, to mě to utíká, jak když jsou to dva dny úplně. To je fakt to a normálně jdem se na oběd, vám se, že jo, pak jdu třeba ven s kámošem nebo tak, nebo jdu na kompa. No a potom se tak okolo 5., 6. se tak navečeříme a jdeme na dárky si rozbalovat prostě, nebo my se večeříme, my bydlíme jakože, my bydlíme dole a babička s dědou bydlejí nahoře, takže my vždycky jdeme, my večeříme nahoře, jdeme večeřet nahoru jako a tady se zázrakem objeví dárky. Potom teda, až se navečeříme, tak jdeme sem a zase se objeví zázrakem dárky nahoře. Jo, takže u babičky s dědou jakože. Takže takhle nějak to probíhá. A pátá otázka, tím pádem i poslední, je tvoje oblíbená vánoční písnička, takže ta je Last Christmas, Wham Last Christmas. Tohle bude vše. Vám děkuji určitě za zhlédnutí. Jestli se vám video líbilo, tak tam nezapomeňte fouknout like. A když se vám nelíbilo, tak tam dejte dislike. A když tam dáváte dislike, tak mi tam napište do komentů, co bych měl zlepšit. A určitě budu rád i za odběr. Takže čau!